Město je na houby, běhej lesy. Když jsme v roce 2014 poprvé vyběhli z ruchu velkoměsta, nevěděli jsme, kam až nás nohy a lesní pěšinky zavedou. Testovali jsme zájem o běhání v přírodě a tak vznikl pilotní projekt Jizerská 50 run, který potvrdil, že trailové běhání v Čechách voní nejen nám. Díky tomu jsme se poprvé vydali do lesa v teniskách na 10-kilometrovou a 23-kilometrovou trasu. Kamčo, jsme v roce 2015 a to se na start poprvé postavili běžci. Je to tak, vyrazili přesně po stopách té zimní Jizerské 50. Ano, to se poprvé běžela i ultramaratonská vzdálenost, tedy 50 kilometrů, která vedla přesně po stopách zimní Jizerské 50 a dovedla běžce na známá místa, na Novou Louku, Hřebínek, Jizerku, Smědavu. Ve stejném roce se k Jizerské přidali také další zcela nové závody, Karlštejn, Bílá a Lednice. Tato čtveřice závodů dala vzniknout novému běžeckému seriálu Běhej lesy. A teď už rychle pojďme na start. Kamčo, od roku 2015 oceňujeme každého běžce takovouhle krásnou medailí. Mimo to oceníme každého, kdo si zaběhl všechny závody dané sezóny. A ti nejrychlejší? Ti získají dokonce titul Lesů pán a Lesů paní. Vítězem je pro nás ale každý, kdo doběhne do cíle, a tak medaily oceňujeme všechny. Věrní běžci lesní smečky, kteří s námi zaběhnou všechny závody v sezóně, oceňujeme titulem osmerák. A letos jsme přidali také srub mistrů, místo, kde se potkává lesní smetánka, neboli ti závodníci, kteří mají na svém kontě 50 a více startů na Běhej lesy a Běhaj lesmi a sbírají odznaky od dřevěného divočáka až po diamantového jelena. Zuzka Svobodová, 56 startů na závodech Běhej lesy, nejvýš postavená běžkyně v žebříčku srub mistrů. Je to dřevěný divočák? Ano. Jak se ti to podařilo nazbírat tolik startů? Hele, jednou začneš a pak, když ten závod má kouzlo, má tu ten náboj, tak pak snažíš se jezdit furt a furt a nazbíráš ty starty na to. To znamená, že jsi běžela všech 11 ročníků tady na Jizerské? Ale začala jsem na Jizerský, poprvé jsem běžela jeden závod. To byl takový hec, natrénovala jsem to. No a pak už jsem jela všechny. No a kdyby se měla zhodnotit ten vývoj seriálu, co všechno se ti tady na tom seriálu líbí, proč sem vlastně jezdíš? Člověk vnímá, že se tady i hledí na přírodu, třídí se tady materiál, že jsou tu popelnice. Pravdu jako ten pohled k tomu životnímu prostředí je super. A i pak peníze, které se vybírají, tak se tím pomáhá někomu, jako dobrá věc to je. A myslím si, že to je dobře, jako dobrá myšlenka. Jsme pořád v roce 2015 a jedním ze základních pilířů Běhej lesy byla ekologie. Se spoluzakladajícím partnerem Lesy České republiky jsme už v tomto roce za každého běžce vysadili strom. Tiskoviny nahradila digitalizace. Jednorázové kelímky jsme nahradili speed cupy. Třídíme. A značíme pomocí materiálu Solubek, který se rozpouští. Všechny tyhle ekologické prvky na seriálu Běhej lesy nejsou jenom pro nás, ale myslíme tím taky na budoucnost. A budoucnost jsou také děti. A proto se pojďme podívat na dětské závody. I ty jsou součástí seriálu Běhej lesy od samého počátku. Od nejmenších šnečků, kteří běží v doprovodu svých rodičů, se ke startu chystají i zkušenější zajíčci nebo vyspělí vlčáci a laně. Pro následování maskotem dětských závodů Supermaxem se řítí do cílového prostoru pro krásnou medaili i úctyhodný čas. Letos se sešlo na trase Jizerské rekordních 535 malých dobrodruhů. V roce 2018
se stala televize Nova hlavním mediálním partnerem a díky této významné spolupráci můžeme pravidelně sledovat reportáže z každého závodu Běhej lesy na televizních obrazovkách, představovat zajímavé hosty nejen ze sportovního prostředí, například v pořadu Snídaně s Novou, nebo jsme mohli po dobu 6 let přispívat v rámci iniciativy Nova pomáhá konkrétním dětem z řad diváků, které se potýkají se zdravotními obtížemi. Letošní novinkou je rubrika Nova nováčci, kterou vám představujeme účastníky závodů Běhej lesy, kteří se s námi na běžecký závod vydali úplně poprvé. Co tě přivedlo k seriálu Běhej lesy? Proč jsi na startu Jizerské? Protože se mi tady strašně líbí a je tady skvělá atmosféra, strašně mě tady jako baví celý ten duch toho všeho a beru k tomu i malou, takže to jsme tady. Jakou trasu jsem vybrala pro dnešní závod? Dneska jsem si vybrala 5 kilometrů penyběh, protože nejsem úplně tak super běžec a dělám to pro radost. Já už Hanku trošku znám, ale mě by trošku zajímalo, jestli bys přiblížila tvůj životní příběh. Tak mám dole 30 kilo a moje poradkyně mě vlastně vede ke sportu a zdravému životnímu stylu a docela mi to začalo právě bavit i ten adrenalin, i ta radost, takže chci takhle pokračovat. Moc držím palce a užij si to, uvidíme se na startu. Děkuji moc. Zanech stopu nejen v lese, ale i na duši. Rok 2020 a první charitativní běhy. Na charitu jsme přispívali vždycky, ale příběhy z lesa, které volaly o pomoc, se rozrůstaly a dobrých duší, které se rozhodly s tím něco udělat, přibývalo. Proto jsme uspořádali první charitativní běh na vzdálenost od 4 do 6 kilometrů, který přilákal i pomalejší a méně zkušené běžce, maminky z kočárky i seniory. Dohromady se nám podařilo vybrat za 4 sezony 5 636 922 korun, ke kterým přičteme částku vybranou v letošním roce, kdy oblíbeným penny během přispíváme na kvalitnější život seniorů z projektu Život 90. Konkrétně na Jizerské se na start tohoto běhu pro dobrou věc postavilo 257 sportovců a společnými silami jsme vybrali 141 100 korun, což je zatím nejvíce z celé sezony. Jsme v roce 2021 a přidáváme další zastávky seriálu Běhej lesy. Rosteme jako houby po dešti a expandujeme na Slovensko. Původní Jizerské se přidávají další zastávky seriálu v různých koutech republiky. Běhej lesmi láká na překrásné lokality k našim sousedům na Slovensku a získává si oblibu tamních běžců. K poslechu také zakládáme posed, podcast se zajímavými hosty z běžeckého prostředí. V roce 2022 otevíráme další ultramaratonskou vzdálenost v Lednici a v roce 2023 běžíme prvně ojedinělý štafetový závod. Týmovku se startem i cílem na stejném místě a bohatým doprovodným programem v zázemí. Nova 11 kilometrů a závod na 23 kilometrů se každoročně těší oblibě mnoha závodníků. Do knihy lesních rekordů se na letošní Jizerské zapisovalo do všech možných kapitol, ať už účastnických, rychlostních nebo těch, co zahřejí u srdce. V Bedřichově se v horkém počasí sešlo celkem 2714 malých i velkých účastníků, kteří s úsměvem vyběhli na tradiční a ikonická místa Jizerských hor. Na trasu závodu Nova 11 kilometrů se vydal i zkušený zastupitel Libereckého kraje. A jak závod a svůj výkon zhodnotil? Za Liberecký kraj je tady pan radní Jiří Ulver. Já vidím, že jste ve sportovní, tak jste běžel, jakou trať jste zvolil? Letos jsem zvolil 11-kilometrovou trať, je to už po čtvrté, co jsem se tady zúčastnil tohoto běhu a musím říct, že s přibývajícím věkem jsem překvapen, že jdu časem i níž, takže mám z toho velkou radost. My jsme hrozně rádi, že už 11. ročník tady v Jizerkách podporuje právě Liberecký kraj, takže za to vám moc děkujeme. Tak Hani, jsi v cíli, zhodnuj se, jaký to bylo. Bylo to krásný, trošku náročný vedro, ale závod skvělej. Počasí nám naštěstí vyšlo. Doporučila bys někomu se zúčastnit v seriálu Běhej lesy, nějaké z dalších zastávek? Úplně každému, protože to stojí fakt za to, i ta atmosféra, ten kolektiv, to všechno, co tady vidíme, můžeme zažít. I kdyby se to šli projít, nebo jen tak poběhnout. Bezva, budeme se těšit na další zastávek seriálu Běhej lesy, doufám, že se uvidíme. Určitě. Tak díky. Jo, díky, čau. Hele, máme tady skvělou partu kamarádů.
a každý běžíme nějakou jinou trať a navzájem si fandíme a je tady skvělá atmosféra, takže si to vždycky užívám. Mně se líbilo, že jsme běhali v lese, že to nebylo někdy jako na sluníčku, kde by bylo velký vedro. U nás je to tradice, kluci začali už jako malí, manžel taky a já letos poprvé. Super tratě, užijete si to, je to prostě totální zábava. Je to v přírodě, není to rovinka, je to z kopce do kopce. Když svítí, tak je fajn, že je to i na chládku a skvělá organizace. Protože je to odpočinkový běh, který je relaxační a protože mám ráda běh a kamarádi mi to doporučili. Hele, pro mě je to super atmosféra. Příroda je krásná, hlavně ta příroda, prostě lesy, to zelený, super. Výzorky jsou hezký, výzorky jsou krásné. Já už jsem teda byl na Týmovce ve Žďárských vrších a mně se líbí, jak se běhá v lese, že to je v lese, v horách, to je zajímavá trasa, to je hezký. Ježíš, baví mě to, nabíjí mě to a prostě cítím se skvěle, prostě mám ráda lesy. A to je tady od nás Zízerek, naše milá lesní smečko, tentokrát úplně všechno. To sice ano, ale už 7. září se na vás těšíme v Lednici. Budeme vyhlašovat lesu pány, lesu paní, osmeráky, zkrátka všechny, kdo si to za letošní sezónu zaslouží. To znamená, že bude závěrečný mejdan. No tak kamčou! Na vidovou! A co na ty úsměvy závodníků v cíli říkáte vy? Již 7. září se společně sejdeme v Lednici. Neběhej do Lednice, běhej lesy!